Krok číslo 1. Vybavení. Doteď jsem měl stan jenom pro 2 osoby. A říkal jsem si, že na ten bikepacking a nějaký ty solo wandry by se hodilo něco menšího, lehčího. A když mi včera Tomáš poslal odkaz na dekatloňácký malej stan, takovej pěkný, hezký, tak jsem si říkal, kurňa, spojím příjemný s užitečným a vyrazím z Teplic, kde se nachází prodej na Decathlonu, stan si vyzvednu a rovnou ho i na dnešní vejletě otestuju. Tak jdem pro něj. Díky. No nic, tak jsem dovybaven, zabalen a můžu vyrazit. Jsem v Krupce a odtud budu vyrážet pěkně do Krušek na Komáří výšku, kam jsem doufal, že se nechám trošku vyvízt lanovkou, ale protože v přepravním řádu mají napsáno, že převáží jenom nenaložený kola, tak to musím vyšlapat vlastními silami. Bude to pěkný kopeček. Normálně bych se hecnul a ty kopečky nějaký, aspoň nějaký teda vyjel, ale takhle naložený zkrátka musím dupat po svých, protože to kolečko má o pár kilo navíc. Ale tak to prostě je a s tím se v bikepackingu musí tak trochu počítat. Když si vyberete nějaký větší kopečky nebo offroadové cesty. Není to jenom o ježdění na kole. Takže musel jsem si udělat takovou malou technickou přestávku, protože jsem musel upgradeovat nosiče nebo držáky na pití, jelikož jsem odkoukal z YouTubeových videí super tip, jak si dát držáky na vidlici. Ale už jsem nedomyslel, že ty flašky, které já tam dám, jsou docela veliký. A ono jak to jede a jakoby, že jo, klínká se to tam, tak ten držák je hliníkovej a vyvyklá ho to a flaška má pak tendenci vypadnout, co se mi samozřejmě stalo. Takže do příště budu muset upgradeovat držáky o nějaký pásek, řemínek nebo něco, co upnu ještě jakoby u horní části té lahve. A teď jsem musel udělat takovou polní opravu pomocí elektrikářské pásky, ta spraví všechno. Ale vypadá to už teďka festovně a bude to držet. Takže taková malá vsuvka, malý upgrade k zamyšlení do budoucna. Jinak já jsem teďka před Petrovicema, takže mě čeká odstavený letadlo, pak směr Ostrov a
tam se vyšvihnu už mezi skály a budu pokračovat na Děčínský Sněžník. No nic, upgrade proveden a já pomažu. When I met you, when we started off, it sure was a different kind of love. Should I get up and run? Stop it right before it had begun. I was from morning dove, and you were the harp chasing me through the air. You loved like you didn't care. A different kind of love. A different kind, it was such a different kind of love. A different kind of love. When we started off, it sure was a different kind of love. Should I get up and run? Stop it right before it had begun. Takže za hodinku zapadá sluníčko a já jsem na místě bivaku. Tady, kde už jsem spal asi 5krát, 6krát, už ani nevím. Každopádně mám hodinku na to, abych postavil stan, který mám poprvé v životě, ještě jsem ho neviděl ani rozbalený, tak snad nebudu vyvalený a dám to dokupy v cukletu. Jdem se na to podívat. Edukační video, nedoporučuju tohle dělat. Nejdřív si svoje vybavení vyzkoušejte pěkně v klídku, někde za barákem, na zahrádce. Ať nejste pak překvapení. Třeba jako budu já. Doufejme, že ne. Nečekal jsem, že bude fakt takhle malinkatý. Já osobně bych řekl, že velikostně nebo objemově takhle zbalený je i menší než Lenčin 1. A to v něm je i nosný systém, komplet, sakum prásk. Tohle je paráda, jako to se mi na tom strašně líbí. Velikostně uvnitř bych řekl, že to je jak Lenčin 1, no prostě na ležení maximálně se posadit. No ale vítr je tu pořádnej, tak se to vydrží. Jdeme postavit tropiko a pořádně to vypnout. A vypadá docela dobře. Je to tam krapec stisněný, ale to u jedničkových stanů prostě je. A ta přesníka je super, tam, že se může položit vlastně vybavení na podlážku. Jo, to se ještě tady takhle chytne tady za tohle. To jednou rukou neudělám. Jedna kapsa, druhá kapsa, třetí kapsa. Tak já se jdu nastěhovat. No vidíte, kouzlo nechtěného. Podívejte se, jak mi stan krásně ladí s karimatkou. Jo a nevím, jestli jsem to zmínil nebo nezmínil. Já tady furt hachlu a šermuju slovama jako lehkej, malej stan. Ale já jsem asi neřekl, že váží 1,3 kg. Komplet sekumpra s kolíkama, s úvazama, s obalama. 1,3. Což se samostatnou konstrukcí. Jako za tu cenu Decathlone, dobrá práce. Tak dobré ráno světe.
Noc byla docela teplá, respektive nebyla mi vůbec zima, ale ten vítr byl úplně šílený. Upřímně, takovýhle vítr jsem ještě při spaní v přírodě asi nezažil. Chvilkama jsem měl pocit, že mi na hlavu padá nějaký tryskový letadlo. Jaký hukot to byl. Tenhle větříček se teďka ráno je pro mě v porovnání s tím, co bylo v noci, úplný bezvětří. Každopádně ten stán si asi lepším testem projít nemohl. Ještě teda mohlo nějak pršet nebo protože mračen být nebo něco takového. Ale tak to třeba zase příště. Každopádně už jsem trošku přeležený, takže vstanu, mrknu na výhledy, východ slunce, nasnídám se a pofrčím směr Děčín. Jak tady balím ten stan, tak jsem si všiml ještě jedný takový vychytávky, řekněme. Ono, když vyrážíte třeba ten bikepacking a berete si sebou stan, tak můžete narazit na takový menší problém a tím jsou nosné tyče. Ono totiž klasicky tyče od stanu jsou docela dlouhý a máte problém je pak někde na to kolo zabalit. Proto se dělají třeba speciální bikepackingové stany a to jsou vlastně úplně obyčejné stany s tím rozdílem, že ty tyče jsou zkrácený, aby se vám vešly třeba do rámovky, na řídítka, pokud máte třeba berany, tak tam jste omezení tou týlkou a tak dále a tak dále. A tenhle stan má super krátký tyče. Krásně se vejde kamkoliv, jo, tady samozřejmě se vejde úplně na pohodu, ale kdybych chtěl, můžu to hodit i do rámu, zbyde mi tam spousta místa, jo, takže není problém. Tohle je stan připravený na bikepacking. No nic, na mě je asi vidět, jaká je tady kosa. Chviličku bez rukavice a ruka mi míní mrazem upadnout. Takže já jdu dobalit a do sedla a frčím někam do nížiny, kde tolik nefučí a není taková kosa. No páni, tak to byl teda dobrý kamenitý kostitřas. Ale úplně krásně cítím, jak jsem vyklesal. Tak je najednou úplně teploučko, skoro nefouká, na sluníčku, by se člověk mohl skoro opalovat. A je to jenom, já nevím, 200 metrů dolů. Je to mazec. No nic, já pokračuju směr Děčín na vlak. A už se s váma asi rozloučím, protože nepotřebujete vidět asi záběry nějakého zaplivaného města. Ostatně toho máme asi dostatek přes týden všichni a proto utíkáme o víkendu do té přírody, no ne? Takže jo, mějte se pěkně a u dalšího videa ahoj.